1,5 kilometru od lyžařského areálu. 50 metrů od běžkařských stezek, které vás zavedou až na vrcholky Jeseníku. 30 minut od pradědu. Dnes si představíme jednu z rarit, kterých v oblasti Jeseníku ke koupi moc nenajdete. Nemovitost v obci Stará Ves zaujme jak investora, tak i koncového kupujícího. Jako investor se můžete chopit příležitosti dané lukrativní lokalitou a zřídit zde horský penzion pro nadšence volnočasových aktivit. Těch je v okolí možné provozovat nespočet. Ale ani využití k vlastní rekreaci na chatě nebo ke stálemu bydlení nezní vůbec špatně, že? Rozsáhlé půdní prostory nabízí možnost rozšíření o další místnosti. Na pozemku o rozloze 4392 m² se nachází i stodola, kterou můžete využít jako moderní alternativu pro svatby nebo rodinné oslavy. Pokud jste sportovní nadšenci, milovníci hor, hledáte víkendový odpočinek, nebo byste rádi vaše děti vychovávali v přírodě raději než ve městě, je Stará Ves přesně pro vás. Koneckonců jedná se o jednu z nejkrásnějších oblastí v České republice.